Ahoj a vítejte na deskárně. Dneska si společně zahrajeme solo variantu hry Stroganov. Novinka od vydavatelství Tlama Games, zasezená do 16. století někam k Sibiri. Já to nebudu asi dlouho okecávat. Na začátek vám řeknu nějaká ve stručnosti pravidla. Zbytek asi budete muset pochopit potom z toho gameplay, protože už tak si myslím, že to video bude dost dlouhé. O co se budeme snažit? My vlastně já a Ivan, což je virtuální hráč, proti, proti kterému hrajeme, tak se budeme snažit dostat co nejdál na Sibiř, ulovit nějaká zvířata, navštívit nějaká města nebo osady. Budeme chtít využít tady jurty, splnit nějaké carské příkazy a hlavně získat co nejvíce vítězných bodů. Tahle hra je rozdělena na čtyři roky. Každý rok má 4 roční období, přičemž na jaře, v létě a na podzim se vlastně dělají různé akce právě toho lovu a dalších věcí. A zima je už spíš takový jenom clean up a příprava na, to, na, to, na ten další rok. To znamená, v podstatě by se dalo říct, že hrajeme reálně z každého roka tři kola protože každé to roční období je vlastně jedno kolo a bude to takhle po čtyři roky. Pak jsem s počtem vítězné body a kdo bude mít víc, tak pochopitelně vyhrál. Na začátek, jakmile začne tady jaro, což je tady vlastně takovýhle krásný ukazatel, podle kterého si to budete moct řídit nebo si pamatovat, tak má každý hráč vlastně několik akcí, co musí a co pak může udělat. To znamená první věc, co musí udělat taky udělat pohyb. To znamená, o dva se může posunout na, tady tu, na nějaký ten dílek z té krajiny, O1 nebo o dva. Pokud byste chtěli o tři, tak potřebujete zaplatit bílého koníka, pokud byste chtěli O4, tak tady toho purpurového a opět jsou to dva purpuroví koníci. Jenom rovnou řeknu, jeden purpurový kůň se rovná tři, třem bílým koníkům. Tak, jakmile uděláte pohyb, tak máte zdarma základní akce. Základní akce jsou tyhle, to znamená, buď získáte peníz, nebo se ještě pohnete o jednu nebo o dva na jakoukoliv stranu, nebo získáte nějaké koně, případně uděláte lov, a nebo pokud zaplatíte minci, můžete udělat dvojitý lov. Co znamená lov? Zkrátka to, že si vezmete zvířátko z té desky, kde se nachází váš, váš kozák, tak si vezmete to vrchní zvířátko, pokud máte dvojitý lov, tak si vezmete to první i to druhé. Tady u toho se ještě chvilku zastavím. Pokud byste chtěli nějaké zvíře, které má vyšší hodnotu, to znamená, je na té, na tom, v tom sloupci někde níže, tak můžete přeskakovat ty zvířata, které jsou nad ním a která jsou nad ním, ale potřebujete za to zaplatit vždycky za každé zvíře, které přeskočíte, tak tady toho bílého koníka. No a poslední základní akcí, kterou můžete udělat, tak je tady ten, teď nevím, jestli to obchod se to jmenuje, to je každopádně jedno, ale k tomu, abyste to, tuhle tu akci uh, mohli provést, tak musíte zaplatit kožišinu tady toho zvířátka, nějakého rosomáka nebo co to je. Uh, a můžete si vybrat dvě akce tady z těch, můžete i jednu klidně zduplikovat, to znamená zase získáte menci, nebo se posunete tady na stupnici příběhu, k tomu se za chvilku dostanu, nebo se zase můžete pohnout, nebo získáte koníka něco z toho dvakrát, nebo uděláte nějakou kombinaci. Tak, jako třetí akce nebo jako třetí věc, protože to byl pohyb, základní akce, a potom jsou hlavní akce. Ty můžete provést až dvě. První hlavní akce je vždycky zdarma a tam může být buď zase tady ta základní a nebo pokročilá akce. Ty jsou znázorněné tady tím zlatým kolečkem a to je postavení, postavení tábora, v určité oblasti, pokud se tam samozřejmě nacházíte, nebo uh, můžete navštívit tady osadu, získáte ty věci, které jsou zobrazené na té destičce, nebo uh, využijete jurtu, to znamená, že taky získáte ty věci, které tam jsou, ale tu jurtu odhodíte, nebo si vezmete tady carský příkaz, který potom můžete splnit, získat za to nějaké výhody a hlavně vítězné body. Uh, tak uh, ty tábory, ty vám jsou k tomu, že vlastně vy ty, vy ty pokročilé akce můžete využívat jedně tam, kde máte toho svého kozáka, nebo právě i tam, kde máte ten svůj tábor. Takže to je jedna z věcí, kromě toho, že potom za ní budete získávat i vítězné body. Destičku krajiny, abyste ji obsadili, tak potřebujete zaplatit dvě kožešiny, které se shodují s oblastní kožešinou. Oblastní kožešiny jsou tyhle ty čtvercové, to znamená, pokud já bych byl tady, a chtěl bych obsadit tuhle stu krajinu jako svoji uh, hlavní pokročilou akci, tak musím zaplatit dva zajíce. Plus navíc, ale musíte zaplatit každou uh, nebo další kožešinu za každé zvíře, které na té krajině ještě je. To znamená, spíš se vyplatí uh, to nějak trošku vylovit nejdřív a až potom tu krajinu získat. Ale v tomhle tom případě, pokud bych tuhle stu krajinu chtěl, tak bych musel zaplatit dva zajíce plus další čtyři zajíce protože tady jsou ještě další žetony zvířat, takže celkem šest zajíců, abych tuhle tu krajinu získal. Samozřejmě všechny ty žetony těch kožešin, těch zvířat, které tam jsou, tak si necháváte, plus navíc získáte i tady odměnu tady konkrétně v podobě nějakých vítězných bodů mince a nějakého koníčka. A jasně, takže to bychom měli tohleto a jako druhou hlavní akci můžete provést zase buď základní akci, a nebo zase tu pokročilou, ale k tomu, abyste ji mohli využít, tak musíte už něco zaplatit. Buď odhodíte kožišinu libovolné hodnoty a můžete využít jako svoji druhou hlavní akci nějakou tedy z těch základních, a nebo odhodíte kožišinu, ve které se nachází, nebo ve které se nacházíte vy nebo váš tábor a shoduje se s tou oblastní kožišinou a zase můžete využít tu pokročilou akci. Já vím, chápu, je to možná trošku složitější, ale všechno je to hezky takhle namalované tady a ještě jednou si to teďka projdeme. To znamená, uděláme si názorný příklad. Uděláme pohyb, to znamená třeba, dejme tomu, o dva. Pokud bych chtěl o víc, zaplatím koníky, dejme tomu, že teď nechci. Mám základní akci, udělám, dejme tomu, dvojitý lov, to znamená, využiju tady minci a protože bych chtěl šestku a sedmičku, nechtěl bych tu trojku, tak bych musel zaplatit bílého koníčka, abych přeskočil trojku a musel bych znovu zaplatit bílého koníčka, takže by se mi vrátili místo tady toho fialového dva zpátky, abych získal tuhle tu sedmičku. To byl teda pohyb, základní akce. A teď jsou ty dvě hlavní, přičemž jedna je zdarma. To znamená, já bych klidně mohl, dejme tomu, no, řekněme, že bych si tady využil třeba tady tu, tu jurtu, získal bych tady jeden příběh a získal bych do své zásoby jeden ten tábor, který bych potom mohl někdy postavit. To bych udělal vlastně zdarma. No a v tuhle chvíli, pokud bych chtěl udělat druhou svoji hlavní akci, tak ji musím zaplatit. A buď bych teda odhodil kožišinu Jednu tady z těch dvou, které jsem teďka získal, a mohl bych udělat základní akci, anebo bych musel odhodit tady tu, tady tu kunu, abych mohl udělat zase nějakou pokročilou. To znamená, buď získat destičku, navštívit vesnici a tak dále. Já myslím, že to z toho v klidu pochopíte. Ještě pár takových drobností tady zmíním. Pokud potřebujete zaplatit kožišinu a nemáte přesně tu hodnotu, protože to je v téhle té hře důležité, vy nemůžete, když máte zaplatit třeba kožišinu s hodnotou 3, tak nemůžete dát vyšší a myslet si, že je to, jakoby, že jste to přeplatili. Takhle to tady nefunguje. Tady prostě, když musíte zaplatit trojku, musíte prostě zaplatit trojku. Ale pokud třeba tu trojku zrovna nemáte, ale chtěli byste tu akci využít nějakou, tak když dáte jakoukoliv kožišnu a minci, tak ta kožišina se vám promění na cokoliv chcete. Takže vlastně tímhle s tím způsobem potom můžete využívat právě i, dejme tomu třeba tady na té oblasti pokročilou akci, i když nemáte tu, tu kunu. Takže tohle to já si dám zase zpátky tady. Mince si vezmu zpátky, koníčky si vezmu zpátky. Takže takhle. A co, co, je tady počítadlo, počítadlo příběhů? Tak, to já jsem to tady ještě nerozdal, já to dám semhle. To je pro vás důležité právě až ve čtvrtém ročním období a v zimě, kdy se vracíte zase zpátky z té Sibiře, tak podle toho, kolik jste nazbírali příběhů, tak můžete nějaké z nich utratit, to znamená vrátit se zpátky po té, po té, stupnici níže a získáte za to nějakou odměnu, takže v tomhle případě nějaké koně nebo vítězné body. Tak, co se v té hře boduje? Budují se cerské úkoly, které jsou splněné, tam jsou body vlastně hnedka, a k těm já se možná rovnou dostanu, i, i, teď, abych vám vysvětlil vlastně, jak to tady funguje. Tady vlevo je nějaký požadavek, co musíte mít, abyste, abyste splnili ten úkol. Tady potom získáte vítězné body a tohle je nějaká výhoda buď na konec hry, nebo na průběh hry, nebo na nějaký ty období a dává vám to prostě nějaký, prostě nějaký bonus. To znamená, pokud já bych měl tři kuny v tomhle případě, tak bych musel odhodit jednu, Protože odhazujete vždycky jenom ty, které jsou v tom červeném rámečku. To znamená, dvě by mi zůstaly, tady v tom případě bych odhodil jednu, získal bych jeden bod a vždycky v zimě bych potom získal nějakého dalšího koníka. Tak, zpátky k tomu budování. Budou se i tyhle ty destičky, pokud máte různé ty typy, to jsou tady znázorněné v tom, v tom hor, horním pravém rohu, tak za tři různé typy získáte tři vítězné body, za čtyři typy získáte šest vítězných bodů. Za tygří. Za tygří kůže získáváte dva vítězné body na konci hry. Zároveň tygr funguje jako žolík, takže ho můžete využít jako jakoukoliv kožešinu. Tak, ten, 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 ten je vždycky tady na konci. A vždycky v přípravě dalších kol se taky dává další až na konec, ale to si ukážeme. Získáváte body i tady na stupnici trofejí, pokud budete postupovat. Získáváte body za postavené i nepostavené tábory. Tohle se taky vezmu zpátky. Získáváte bod za dvě mince na konci hry, za dvě kožešiny a případně, pokud vám ještě něco zbyde tady na, na tom počítadle těch příběhů. Ještě teda v rychlosti, jak se postupuje tady po té, tady po té stupnici. V celku jednoduše, vy vlastně, když provedete akci, která má tady ten symbol, tak musíte, nebo nemusíte, ale můžete zaplatit kožešinu, která je vlastně pod tím vaším ukazatelem. To znamená, kdybych já zaplatil tady vidru, Jo, kunu, tak bych se posunul dolů. A navíc si můžete vybrat jednu z odměn. Buď tu, která je přímo vedle toho vašeho žetonu, anebo jakoukoliv nad tím. To znamená, v tomto případě já bych si vzal tady buď dva příběhy nebo koně. Plus navíc na konci hry tady získáváte nějaké vítězné body za to, jak jste se dostali po té stupnici dolů. Pokud využijete tuhle akci, ale zároveň, zároveň se nemůžete pohnout, protože nemáte tu kožešinu, tak to vůbec nevadí, stejně získáte nějakou tady z těch odměn. Já tu svoji destičku dám asi na stranu, anebo, a to možná bude lepší, já ji dám asi semhle, já doufám, že nám tam nebude moc překážet, abyste vlastně viděli taky, co já tady všechno mám nebo nemám. A Ivan, který má taky svoji destičku, tak tomu já to dám takhle na stranu a všechny ty věci, které on má, tak se budu snažit tlačit tady do té spodní části a doufám, že to takhle aspoň trošku nějak uvidíte. Uh, Ivan vlastně taky má tady stupnice, ale má tady samé vítězné body, takže uh, tento bude mít trošičku, trošičku jednodušší. Tak, já doufám, že jsem na nic úplně nezapomněl, jasně ještě tady řeknu, tohle to je uh, trh, ze kterého si můžete teoreticky brát nějaké, nějaké kožešiny uh, při volné akci. Uh, volná akce je buď teda, že si vezmete něco z trhu a stojí vás to celkem pět koní, a nebo si můžete, tady, tady je značka trhu, nebo si můžete z pytlíčku vytáhnout dvě kožešiny, jednu z nich si necháte. Další volnou akcí je právě splnění cerova příkazu, a nebo uh, pokud zaplatíte koně a dáte kožešinu nějakou do pytlíčku, tak si můžete vzít z trhu kožešinu, která má nižší hodnotu než tu, kterou jste zaplatili. A nebo za dvě, jakékoliv kožešiny si taky vezmete něco z trhu. A ještě poslední věc, asi vysvětlím tady Medvěda, protože Medvěd tady nemá žádnou oblastní kožešinu. Uh, Tenhle tak ten, už je tak trošku k ničemu, budete si ji snažit nějak vyměnit za něco jiného. Ale každopádně, když získáte Medvěda, tak tady v rohu jsou dva příběhy, takže alespoň to získáte. No, to by bylo asi tak nějak všechno. Já tady to teda trošku nějak nachystám. Zbytek budeme řešit až v průběhu té hry. Jenom ještě teda podotknu, Ivan má tady uh, automakarty, to znamená, jemu se vždycky jedna otočí a provede akci, uh, potom většinou nějaký lov, potom se snaží obsadit jednu nebo vzít si jednu destičku krajiny a potom má další bonusovou akci. Za něco platí, kůže za něco neplatí, chová se trošku jinak než reálný hráč, ale to myslím, že z toho v celku pochopíte. Tak, ještě na začátku hry. Já nevím, kam to tady strčím, tak dejme tomu, tady si udělám prostor. Jsou dva carské startovní úkoly, tady k ním přiřadím náhodně kožešinu a my si jeden z nich můžeme vybrat a získáme tu kožešinu a navíc můžeme i něco uzačít začít i plnit. Takže Tady potřebujeme za čtyři kuny, nebo 4, čtyři, čtyři ty kuny, abychom získali bod a v zimě vždycky získali ještě dva příběhy, což není špatný. A nebo za lišky, za tři, bychom získávali vždycky koně. No, já možná půjdu do tohohle z toho i z toho důvodu, že tady vlastně už k tomu ta kuna je. Ivan dostane tu druhou, nicméně ten, když si bere úkol, tak ho rovnou ho zahodí a získá vítězný bod, takže ten už je před náma, ale tu kunu, nebo teda respektive toho králíka, já mu nechám. Tohle to si dám sem, aby bylo vidět, že to ještě nemáme. A pustíme se do toho. Ivan teda začíná, to znamená, já bych vám to tady rád vždycky nějak ukázal, takže asi to budeme dělat tímhle tím způsobem. Takže takhle se to hezky vyhodnotí. To znamená Ivan jde o dva. To znamená raz, dva. Tak, potom zkusí ulovit kožešinu s nejnižší hodnotou, což ukazuje tahle šipka. Takže Ivan uloví tady králíka. Tak, potom se snaží vzít tu destičku té krajiny, ale pouze v případě, pokud je to tady v, té, tady v té akci, pouze v případě, že tam už nejsou žádná zvířata, což v tuhle chvíli jsou. Takže místo toho vyrazí Ivan do osady a vezme si z trhu, protože tohle to znamená, že se vybíráte z trhu zvířátko, tak Ivan si vezme a zase se podíváme tady na tu stupnici s nejnižší hodnotou, takže si vezme tady kunu. To asi tady stejně špatně uvidíte, ale aspoň ty kůže vám tady takhle vyskládám k němu. No a jako poslední akci má placenou akci, což značí tady ten, tady ten medvěd a musí zaplatit tedy oblastní kožešinu, což je kuna v tomhle případě a tu on má, aby postavil tábor a ten on má taky ze začátku. To znamená odhodí kunu, postaví tábor a konec Ivanova kola. Takže automakarty si dáme na stranu. Tohle odhodíme, do tržiště samozřejmě přidáme další zvířátko a jsme na řadě my. Já se omlouvám, pokud tady u toho videa budu mluvit trošku z cesty, občas nebo nebudu moc mluvit, protože je to dost přemýšlivá hra. Ale zkusím to, zkusím to nějak udělat, abyste, abyste to měli i tak e, nějak zábavný. Takže my potřebujeme nazbírat ty kuny, abychom splnili ten cárský příkaz nebo ten požadavek. Tak já myslím, že bychom mohli úplně v klidu jít sem, což je teda naše e, pohybová akce. E, základní akci uděláme lov, ale uděláme ho dvojtej, to znamená, za minci ulovíme jak kunu, tak i tady toho medvěda. A medvěd, jak jsem říkal, tak ten nám dá tady pěkně dva ty příběhy. Tak, naše hlavní akce, která je zdarma, tak uh, může být něco, co by to mohlo být. My teoreticky můžeme vzít i tuhle tu destičku krajiny, protože ta nás stojí dvě kuny a žádnou další, protože na tom žádné zvířátko není. Ale jestli se mi ty kuny chce teďka v tuhle chvíli úplně utrácet, asi ne. A já zkusím. Zkusíme teďka hodně na ty kuny? Asi jo. Zkusím vzít tohleto. Zkusím vzít ten carský příkaz. Tak, a pokud bych chtěl teda v tuhle tu chvíli ještě uh, druhou hlavní akci, tak buď bych musel odhodit kožešinu tuhle tu oblastní a, a splnit nějakou, nebo mohl bych udělat akci právě tady v té oblasti, to znamená nějakou s tím zlatým kroužkem, anebo jakoukoliv kožešinu a mohl bych udělat nějakou tady z těch základních. A já přemýšlím, jestli se nezbavíme toho medvěda rovnou. A možná bychom mohli. Jasně, udělám doplňkovou, ak nebo doplňkovou, udělám druhou hlavní akci, zahodím medvěda, i když možná je to trošku nesmysl. Zatím počkáme. <laughs> tak jinak ty kozáci, pokud hráč dohraje, tak by si měli lehat, aby bylo jasné, že je kolo u konce, protože tady se nehraje po hodinových ručiček, ale ten, kdo je dál na Sibir, tak ten vždycky potom začíná. To znamená, konec tohoto z toho kola, posuneme ukazatele kol na léto, stoupneme si a Ivan je znovu na řadě, takže otočíme mu tady další kartu. Automy. Takže, tak. Doufám, že to hezky uvidíte. Takže Ivan, pohyb o dva, raz, dva. Má tady lov a loví tentokrát dvě zvířata s nejvyšší hodnotou, to znamená, vezme si tady ty dva rysy. Jeden, dva. Tak, potom zase se snaží obsadit tu krajinu, což nemůže. Takže navštíví vesnici a získá jeden příběh a získá jednu minci. Mince jsou pro něj velmi výhodné, protože fungují pro něj samostatně jako žolík místo kožešiny, pokud potřebuje nějakou zaplatit. A vezme si i carský úkol, eh, ce, nebo carský úkol, carský, carský příkaz, <laughs> carský příkaz a bude ho to stát oblastní kožešinu, což znamená, králík zajíc ten má, takže to odhodíme. Tak, získal tohleto. Ivan tohleto neplní, tyhle ty úkoly. To rovnou zase zahodí a získá za to jeden vítězný bod. Nechává si akorát ty, podívám jenom, jo, uh, z, nechává si pouze ty, které mají na sobě symbol B, já doufám, že to uvidíte, ale ty se dostanou do hry až tady v půlce, v půlce hry. Uh, tak to by bylo všechno od Ivana a teď jsme na řadě my. My určitě půjdeme sem, protože potřebujeme nutně ty kuny, to znamená uděláme pohyb. Základní akce. No. <laughs> my bychom potřebovali lovit. My bychom potřebovali fakt nutně lovit. To znamená, jako základní akci si vezmeme minci. Tak, a jako pokročilou akci znovu provedeme něco tady z toho a uděláme dvojtej lov. To znamená, za minci, když jsem mohl vlastně udělat lov a lov a nemusel jsem dělat takovýhle brikule s tou mincí, ale to vůbec nevadí. Tak, v tuhle chvíli bychom mohli udělat akorát teda už jenom placenou, placenou druhou akci, tu hlavní, ale asi se na ní vykašlem, asi se na ní vykašlem. A splníme jeden tady z těch carských příkazů a splníme asi tady ten. Čtyři kuny máme. Jednu musíme zahodit do pytlíků. Získáme jeden vítězný bod okamžitě a tohle to já tohle asi posunu sem, i když by to by mělo být tady na těch pozicích a budu to zastrkávat tímto způsobem pod tu svoji hráčskou desku. A v zimě už dostaneme dva příběhy, to znamená, že máme větší šanci potom si tady něco koupit za ty, za ty naše bajky a příběhy. No, nic dalšího si dělat nebudeme, lehneme si a můžeme jít dál. To znamená, další kolo, to znamená už podzim, a co tady zase máme? Nebo co Ivan tady má? Tak, no, spousta pohybů, raz, dva, tři, čtyři pohyby. Takže raz, dva, tři, čtyři. Tak uloví, uloví kunu, A obsadit nemůže, takže navštíví tady vesnici, takže získá koně. Tak a hned se k tomu dostanu, co se vlastně teďka stane a ještě získá tady ten banner. Tyhle ty banéry vám potom v zimě dávají uh, více, více koní, takže je dobrý je sbírat. A uh, k těm konům, co dostal Ivan, se dostanu za chvilku, já dojedu tu, tu jeho kartu, protože on vlastně s těma koněma nepočítá, ale dostává za ně potom vítězné body, jakmile jich nastřádá vždycky pět a koukám, že už jich tam má kolik, šest, sedm, takže mu to za chvilku vyměním a tady v té akci se znovu bude snažit obsadit tuhle nebo získat tuhle krajinu, a tentokrát mu klidně, nebo si klidně, připlatí i za ty, za ty jednotlivé, za ty jednotlivé kůže, které tady jsou, to znamená, on potřebuje jeleny na to, aby to, aby to zaplatil, ale on teoreticky asi nemůže, si myslím, protože jelena nemá ani jednoho, a jako žolíky má tady dvě mince, to znamená, obsadit tuhle krajinu nemůže. Nicméně, protože má tady, tady tábor, tak může, a to si jenom chvilinku, chvilinku, mi vydržte, já se na tohle musím podívat do pravidel, protože myslím si, že Ivan, Ivan bude provádět tu akci i tam, kde, jasně, jo, tam, kde má tábor, nebo tam, kde má, nebo tam, kde má kozáka. To je tady vlastně ukázáno. Já nevím, jestli to dobře vidíte, tady jsou tábory a nebo kozák. To znamená, pokud nemůže tuhlectu destičku, tak se pokusí získat jednu tady z těch. A to znamená vždycky tu nejblíž Sibiři, tu nejvíc vpravo, takže tady by potřeboval tři kuny, dvě kuny plus další dvě kuny, za to, že tady jsou zvířátka. On to nemá, má pouze tři celkem, tři kuny tomu nestačí, takže se posune k téhle té destičce a na tomu stačí pouze dvě kuny a ty už má, protože vlastně zaplatí kunu a jednu minci, protože mince je pro něj žolík. Takhle. No a získá tuhle tu krajinu, to znamená získá dva vítězné body. Já už tady to odložím, protože je ho taky u konce. A získá dalších pět koníků. A já ty koně mu dávat už ani nebudu, protože za pět koníků, jak jsem říkal, je jeden vítězný bod. Tu mu tady nechám na pozdější budování. Navíc má tady Ivan teda, jak jsem říkal, šest, sedm koní, takže šest dáme pryč, necháme mu dva bílé a přidáme mu další vítězný bodík. Já jenom teď si nejsem úplně jistý, jestli jsem to, jestli jsem to za něj zahrál úplně správně, ale můžete se mnou mrknout tady do pravidel. Uh, Jo, jako druhou akci provede Ivan akci, která jasně, zvláštní pravidlo, nemusí platit kožišiny, jasně. Dobře. Jo, jo, jasně, bere si i, bere si i z těch, bere si i z těch, i z těch kde, jsou, kde má své svoje tábory. Tak to se omluvám jenom za, za takovéhle zdržení. Nicméně, pardon, Ivan dohrál, jsme na řadě my a my potřebujeme ty kuny, abychom splnili zase tady ten, tady ten carský příkaz. To znamená, asi se vydáme semhle, bude to pro nás dobrý, nebo zůstaneme tady. Protože teoreticky bychom mohli i získat nějakou destičku krajiny tamhle, e, nebo respektive tady, protože já koukám tady na ten trh, že jsou tady ty králíci nebo ty zajíci, ale to nás asi ještě furt bude stát dost a dost. No nic, dáme si pohyb dva. Základní akce bude lov. A teďka, mezi tím, než budeme dělat ty hlavní akce, tak splníme další carský příkaz. Raz, dva, tři, čtyři kuny máme, jednu odhodíme, získáme dva vítězné body. A v zimě si budeme tahat z a budeme mít ještě nějakou kožešinu. Potom navíc já to sem takhle všechno zašoupám byly trošku vidět i ty bodíky nahoře, no, jakž tak se to sem tak nějak vejde. Tak jako hlavní akci, jako hlavní akci uděláme, uděláme tohleto, navštíme tuhle jurtu, takže získáme, nebo využijeme jurtu, takže použi, získáme jeden příběh, získáme koníka a můžeme se posunout na stupnici, to znamená zaplatím kunu, posunu se na stupnici a můžu si vybrat jednu tady z těch dvou odměn, a já bych chtěl asi tady ty dvě balalajky. Takže raz, dva. Dva příběhy. Takže tohle, co se odhazuje, kůnu jsme odhodili a ještě bychom teoreticky mohli udělat uh, druhou hlavní akci, pokud bychom chtěli. A já koukám, že. No, možná jsme měli. Aj, to je chyba, to je chyba. Tyjo, tady jsme měli. No. Tady jsem si měl vzít místo, místo té jurty, jsem si měl vzít ten cerský příkaz, protože ten bychom taky splnili a ještě bychom získali koně vždycky v zimě. No, tohle to nevypadá moc dobře teda. Nevadí. Nic dalšího dělat nebudem. Lehneme si. A přichází zima. Já to teda teďka zvednu, dám na stranu tu svoji hráčskou desku a, a aspoň dětka v tom, v tom jednom případě, abyste viděli, co se vlastně dělá. To znamená, každý hráč získá dva koně, plus tolik koní, kolik má tady těch modrých banerů a plus případně pokud má ještě něco na těch svých splněných, deska, splněných kartičkách těch carských přání, úkolů, nebo jak tomu budeme nazývat, to je asi úplně jedno. To znamená, Ivan získá tři a protože už dva koně má, získá tři, protože má tady jeden ten, jeden ten banner, a protože má dva koně, tak získá místo toho jeden vítězný bod. Já dostanu akorát dva koníky, dám k tomu jednoho toho bílého, a myslím, že se vezmu fialového, protože jak jsem říkal, fialový koník je se rovná třem. Tak, využijeme teda, nebo použijeme ty naše karty splněné, karty carských příkazů, to znamená získáme dva příběhy tady a ještě se vytáhneme z pytlíku dvě kožešiny a jednu z nich se necháme, tak uvidíme, co, co tady bude. Čtyřka, pětka, No, liška nebo tady ten rosomák, nebo co to je. Asi si necháme tu pětičku. Tak, potom, kdo se dostal nejdál na Sibir, získá další dva příběhy. To znamená v tomhle případě Ivan. Druhý hráč získá jeden příběh. A v tuhle chvíli si můžeme kupovat destičky. A kupují se zase od toho člověka, který se dostal nejdál na tu Sibir. To znamená, Ivan má tři, a tohle si koupit nemůže, i když pokud by měl čtyři, tak si vždycky vybírá tu destičku, která je nejhodnotnější. Ale může si koupit jenom tuhle tu za tři, takže ho posuneme a získá za to pět koní, takže vlastně pro něj vítězný bod. <laughs> no a nám tady zůstalo za čtyři, to si rovnou využijeme, vezmeme si to, získáme dva vítězné body. Raz, dva. Tak, teď se to všechno Posune, takže my se vrátíme zpátky na start. V tom pořadí, ve kterém jsme byli, to znamená, Ivan byl před námi, nebo dal na Sibirě, bude tady začínat. Posunou se tady ty destičky všechny, doplní se tam nové. Doplní se na ně zase samozřejmě i ty kožišiny, ty zvířátka, které, která budeme lovit. Nesmím zapomenout na tygří ko kožišinu, je tam možná šoupnu rovnou. Takhle. Tak, a možná si říkáte, že tady jsou vždycky ještě čtyřky pod tím. Kolik jsem já jich tady připravil? Něco vylovil Ivan asi, uh, To se připravuje jenom pokud hrajete v plném počtu hráčů, jinak jinak zůstává to políčko potom vždycky prázdný. Tak, že takhle, to bychom měli tohleto. Uh, posunou se cerské příkazy posunou se jurty, doplníme, doplníme i dva příkazy. Tak, dáme tady nové destičky těch písní, které se nás pívají. Já tady tu moji desku vrátím zase zpátky. Tak, no. Snad mi to tam nějak půjde zašoupnout. Trošku to posuneme dolů. Jasně. Tak, a ještě na něco jsem zapomněl. Jo, ještě se vymění tady zvířátka nebo kůže na marketu. Takže tam dáme nových šest a začínáme další kolo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Takže takhle máme tady kunu, medvěda, rosomák, rosomák. E, nebo co to je? Co to je za zvíře vůbec tohle, Jestli to někdo víte, nějaký... Já nevím, Liška, zajíc. A můžeme dál? To znamená, v tuhle chvíli, uh, Ivan je před námi, jaro začíná a otočíme mu zase tady kartičku a uděláme za něj pohyb a další ty akce. To znamená, Ivan jde o 3, uloví nejhodnotnější zvíře, to znamená v tuhle chvíli lišku, uh, nemůže, nemůže si vzít tu krajinu, protože pořád tady je zvíře, ale navštíví místo toho, vesnici nebo osadu, takže získá peníz a získá ještě jeden příběh. Takže tady má dva peníze. No a postaví si, postaví si zase, uh, zase tábor, ale on žádný u sebe nemá. To znamená, v tuhle tu chvíli udělá akorát to, že si vezme ze své zásoby jeden tábor a dá si ho k sobě. Tak, jsme na řadě my. Ivan si teda lehne, jsme na řadě my. my. bychom se, já bych se chtěl dostat určitě i před něj, protože mě vadíme, jak je furt před náma. <laughs> Teoreticky si ještě můžeme, bychom tady získali koníka. Na druhou stranu, tady pokud by se nám podařilo získat ty medvědy, tak bychom vždycky, co to je na jaře, což je teďka, bychom měli nějakou akci navíc. No, co by pro nás bylo asi tak nejlepší v tuhle tu chvíli? Já mám dost těch kun, takže já asi, asi půjdu jenom takhle o dva. o dva. Uděláme klasický lov jako základní akci. E, jako hlavní akci uděláme tu pokročilou, tu zlatou. Ta je teda taky zdarma. A vezmeme si tu, tenhle ten dílek té krajiny. Musíme zaplatit za to dvě kuny, ty máme. Takže dvě kuny do pytlíku. A získáme dva vítězné body. Získáme minci. A získáme ještě purpurovýho koníka. A tohle to, já to budu dávat asi, jak tady naskládám, nám nahoru. Tohle to budu dávat sem, aby jsme viděli, jaké ty symboly už mám nazbírané, jestli má smysl nějakou tu další krajinu potom brát nebo, nebo ne. No a ještě bychom mohli udělat další akci, protože tu kunu máme. Takže přemýšlím, přemýšlím. Asi, asi jo, Uděláme druhou hlavní akci, zaplatíme Kunu a postavíme si tady tábor. Já nevím, jestli to vidíte, ale tady jsou dva stříbrný koníci, nebo ty bílí, takže takhle zaplatím tři, vezmu si jednoho. Což musíte tady zaplatit, pokud si tam ten tábor chcete dát. Vždycky je to na každém tom políčku trošku, trošku jinak. Tak, máme tady léto, takže zase Ivan jako první. Dokonce o čtyři běží. Hmm. Raz, dva, tři, čtyři. Uloví zvířátko s nejvyšší hodnotou, to znamená medvěda, ten mu dá dva příběhy. A medvěd je dalším žolíkem pro Ivana. Stejně jako mince, medvědí kůže může používat jako jakoukoliv jinou, což není moc, není moc dobrý pro nás. Tak, pokusí se zase obsadit krajinu vzící, nemůže, takže navštíví, navštíví tady osadu, takže získá další banner. Takže už má dva a získá, získá čtyři koníky, takže žádný bodík zatím, ale čtyři koně dostane. Tak a jako poslední akci udělá, udělá Ivan to, že postaví tábor a ten tábor za ně musí zaplatit oblastní kožešinou, to znamená jelenem. Jelena nemá, ale má medvědí kůži, takže zahodí medvěda a postaví si tady tábor. Tak. No, a co my teďka v tuhle tu chvíli máme akorát pětku, osmičku. Máme i dost koní, že bychom zkusili využít nějakým způsobem to, nebo je to zbytečný. Půjdem někam, půjdem třeba sem jenom a vezmeme si, ty králíky stejně nemáme, ale to je, to je napitel. <laughs> hmm. I když tohle s se nám taky hodilo určitě. Tak jo, bílý koníčka, aby, aby jsme, si, dali větší pohyb, takže o tři celkem. Základní akce bude... Dáme dvojtej lov. Asi jo, proč ne. Za minci Takže tady máme, jak jsem to tady prohodil, tady měla být pětka a sedmička v obrácení tímto způsobem. Takže takhle. Doufám, že to jinak všude mám správně. Mělo by to být od Nejnižšího čísla po nejvyšší. No, tady to mám taky prohozený. Uh, jasně, takže to byl dvojitý lov základní akce. Jako hlavní akci navštívíme tady tu jurtu, takže získáme jeden příběh, nebo využijeme jurtu a získáme tři bannery. Takže potom budeme mít víc koníků. V té zimě dostaneme. Raz, dva, tři. A. To bude asi všechno, nic dalšího dělat nebudem Asi ne. Tak jo, podzim, vstáváme a mrkneme, co Ivan teda. Zase letí o čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Uh, uloví lišku, to znamená nejméně hodnotnou kožešinu teďka. Obsadit krajinu nemůže, takže v tuhle chvíli využije, uh, využije tady tu vesnici. A to znamená, to já vám to ukážu. On by se měl pohnout na té své desce, co znamená, pohne se sem, zaplatí za to minci, protože nic jiného, nic jiného nemá a získá jeden vítězný bod. Takže Ivan zpátky, Ivan vítězný bod. A vrátíme se zpátky k těm jeho akcím. A za kožešinu využije jurtu to znamená, potřebuje sedmičku, tu má, zahodí sedmičku, využije Jurtu a získá raz, dva, tři, čtyři, pět příběhů celkem, což je celkem hodně. Takže je na osmičce. A to je všechno. Takže takhle, Tohle to posunu nahoru. No a co my v tuhle tu chvíli, ach jo, co nějaký ten carský úkol tady, má to smysl? Asi ne. Počkáme si do dalšího kola. Ono se to tady trošku promění, budou tady výhodnější věci. Takže možná bychom teďka měli zkusit nalovit nějaké zajímavé kousky. No, já půjdu asi jenom semhle, sem vedle. Nebo o dva? Půjdeme o dva? Jo, půjdeme o dva. Půjdeme o dva. Uděláme akci, základní akci lov. A jako hlavní akci navštívíme tady nebo využijeme tu Jurtu zase a získáme jeden příběh, získáme ještě jeden banner, to znamená, už máme čtyři, a získáme hlavně tu minci, protože ty jsou tady fakt nedostatkový. No a teoreticky bychom mohli udělat i. Mohli bychom udělat ještě i druhou hlavní akci, protože mince a jakákoliv kožišina může být teoreticky jelen, ale nevím, jestli se nám to úplně vyplatí, nebo jestli zahodíme nějakou kožišinu a využijeme. Asi jo. Já to, jak to teďka udělám? Já zahodím, zahodím toho králíka, nebo toho zajíce. Tím pádem můžu udělat druhou hlavní akci, ale nemůžu udělat tu pokračovou, protože se ta kožešina neschoduje s tou oblastní kožešinou, ale můžu udělat jednu z těch základních a já využiju tady, tu, tady ten obchod. Nebo je to obchod? Teď si nejsem To znamená, získám minci určitě a že by dva příběhy jsme si vzali. Jo, vezmu si tady dva příběhy ještě. Tak jo, máme tady zimu. To znamená, já už to tady tu desku dávat pryč nebudu. Tam jsou na začátku tedy ty konjekty, které budeme získávat, takže Ivan dostane dva klasicky, dva za ty banery, které tady má, takže to jsou čtyři. Takže já místo toho odhodím tady jednoho bílého koníka, přidám mu jeden bodík a my dostaneme raz, dva, tři, čtyři za banery, dva normálně, což je šest, takže si vezmu tady dva purpurové a využij, využijeme tady ty, naše, tady ty naše výhody, které máme v zimě. To znamená dva příběhy. Raz, dva. A vytáhnout z pytlíku dvě kožešiny. Jednu si necháme. Uvidíme, co to bude. Dvojka, trojka a já si si nechám tu dvojku. Tak jo, teď to celé posuneme zase zpátky a teďka je ta příprava trošičku, trošičku jiná, protože já to tady jenom dám tady tu desku, doplním, kolik tady je čtyři zvířátka, čtyři kůže. Teď je trošičku jiná, protože se dají pryč všechny ty Ačkové věci. Ježíš Maria, já jsem zapomněl ještě, jasně, už to vidím. Ještě jsem nám zapomněl přidat příběhy a udělat nějaký ty básně. To znamená, Ivan dostane dva, já dostanu jeden příběh a protože Ivan si kupuje tu hodnotnější, tak si koupí tohle, což je destička, která by mu dala možnost využít další akci. Ale když Ivan má využít akci, tak místo toho si přidá tři vítězný body, co jsem moc jako nedomyslel. <laughs> a stálo to kolik? Pět ho to stálo. No a my se vezmeme za dva, si vezmeme tohle a z pětlíku si vytáhneme ještě další další kožešinu, takže zase dvě, máme dvojku, trojku, a já bych si zase nechal tu dvojku. Tak, nesmím zapomenout tady na tygra. A jak jsem říkal, Ačka dáme pryč. Tady se nahradí Bčkama. Tady ty jurty taky dáme pryč. Nahradíme je Bčkama. A stejně tak cerský úkoly. Nebo carský přání. Taky nahradíme novými. Takže máme tady za zajíce bod, plus navíc jeden bod za každou minci, kterou budeme mít na konci hry. Za každý hory, který budeme mít na konci hry, jsou tři vítězní body, což možná, možná by se nám mohlo hodit. Tady je to samé akorát za ty louky. Tady jsou čtyři body za dva jeleny, ale musíte oba ty jeleny odhodit. A poslední je zase tři body za tady ty s tím symbolem stromečku, což my už i teďka máme. Takže tady je rozdáme písně. Tady budou už zajímavější. Vidíte, za devět Jedna akce zlatá kdekoliv a jeden vítězný bod. A nebo dva body a posunout se na, na stupnici trofejí. Hm? V, celku, v celku zajímavý. A ještě ty urty samozřejmě. Takže jedna, dva, tři. čtyři a pět. Jinak my se vracíme zpátky a můžeme začít hrát jenom já teďka koukám, že ten balíček můj. Ne, není velký. Já jsem zapomněl říct vám na začátku, že uh, pět karet ty auto mi dáváte pryč, protože na ní se stejně nedostane v téhle té hře. Takže jenom jsem se bál, že já jsem na to zapomněl, ale nezapomněl. <laughs> tak jsem vás možná akorát trošku zmátnul. Takže Jaro, začíná Ivan. Jde o dva. No. ten teď to vypadá, že se mu podaří získat tu krajinu. Uloví zvířátko, je tady už akorát ta kuna. Pokusí se získat krajinu, potřebuje dvě kuny, což on teda nemá, ale má kunu a peníz, to znamená, jako by je měl. Takže Ivan získá tohle tu krajinu a získá teda dva vítězné body, získá minci a získá tři koně. To znamená, on má tady taky tři, takže Celkem jich má jakoby šest, takže já mu dám jednoho a přidám mu jeden vítězný bod. A poslední akce, kterou bude dělat, tak je vzít si, vzít si carský příkaz. No, a vezme si má někde, má někde uh, tábory. On bere ty příkazy vždycky z toho místa, kde to je možné, co nejdál na Sibiři. To znamená, uh, tím, že má tábor tady, tak se bude snažit vzít si tenhle ten, tenhle ten úkol. Takže... On nemá jelena, ale zaplatí za něj minci a získá jeden vítězný bod okamžitě a ty B, jak jsem říkal, tak ty si on nechává, protože na konci hry za ně získá ještě další doplňkové nebo dodatečné vítězné body. Tak jo, Ivan dohrál. Trošku nám to tady zkomplikoval, musím říct, protože to byla krajina, kterou já jsem chtěl. Ale přemýšlím, jestli nevzít tohleto a nějakým způsobem se nedostat potom sem pro tady ten úkol, protože ten by se nám fakt hodil. <laughs> tak přemýšlím, jestli teďka ne, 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 to, neskusíme co nejdřív tam doběhnout, dokud ještě máme tamhle ty dvě kuny, aby jsme to zároveň i splnili, abychom je rovnou neutráceli tady. Asi, asi jo, uděláme pohyb, základní. Tím, že tady není to políčko už, tak se nepočítá jako pole. Takže když jsem šel o dva, tak je to raz, dva. A uděláme dvojitý lov. To znamená takhle. a jako hlavní akci navštívíme tady, nebo využijeme jurtu, takže získáme jeden příběh a získáme tygří kožešinu, to znamená takového žolíka. Tak, léto, jsme před Ivanem, takže hrajeme jako první. A já přemýšlím, kam my se potřebujeme dostat. Co my bychom potřebovali udělat? Raz, 2, tři, čtyři, pět až. Že bychom šli až semhle. Asi jo. Zaplatím dva purpurové koně. Což mi dá možnost jít až opět. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět. Opět uděláme dvojitý lov jako základní akci. Takže dva jeleny získáme. A... No. Hlavní akce... Přemýšlím, přemýšlím, máme tady, já se v tom nevyznám, v tom mém bordelu tady máme nějakého zajíce, nemáme. Než budeme dělat hlavní akci, ne, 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 koupíme si tady tu desičku, koupíme tu, obsadíme tu krajinu, to znamená za dva jeleny, jako hlavní akci, dva jeleni, tak tohle si vezmeme, získáme tři vítězné body, můžeme si vzít něco z tržiště, a já si vezmu medvěda. Medvěda? Určitě. Určitě medvěda. Určitě medvěda. A minci. Tím, že jsme získali medvěda, tak se posuneme o dva tady na stupnici. Tohle to si tady nechám. A já doplním ten market a hned vám řeknu, co se stane, když se vlastně dostanete s tím počítadlem nebo na tom počítadle úplně nakonec, ještě předtím, než je než je ta zima a to, to vyhodnocení tady toho. Vy si můžete zaplatit vlastně za jednu z těch destiček a získáte tu odměnu. Nedáváte ji pryč, necháváte ji tam, ale už máte větší šanci během třeba toho jednoho roku získat dvakrát nějakou tu odměnu. Takže já přemýšlím, že bychom mohli udělat tohle takže za 9, získáme jeden vítězný bod a získáme, uh, získáme pokročilou akci kdekoliv na plánu. A já bych si chtěl jako pokročilou akci vzít tenhle ten carský příkaz, protože si myslím, že bychom ho mohli v klidu za chvíli i splnit teoreticky. Doufám v to. Tak jo, super. Nic dalšího, na řadě je Ivan. Takže, Iváňo, co ty? Tři, raz, dva, tři. Loví zvířátko, který je... Nej, nejvyšší hodnota, to znamená, získá medvěda a to má plus dva příběhy. Zkusí obsadit krajinu, nelze, jsou tady zvířátka, takže navštíví vesnici, takže dostane jeden banner a jeden tábor do zásoby. A jako poslední je tady, uh, carský příkaz si vezme a bude si obrát. Chtěl by si ho vzít tady, tady žádný není, takže si ho vezme tam, kde stojí. Potřebuje za to zaplatit lišku. Lišku má, takže lišku platí. Bere si carský příkaz. Má tam jeden vítězný bod. A navíc na konci hry za, každý, za každou tohle tu louku, kterou už jednu má tady, mimochodem, tak má tři vítězné body. No, to je nepěkný teda, to je nepěkný. Tak jo, máme tady podzim, a já přemýšlím, jak nejlépe udělat to, abychom získali tyhle ty Tyhle ty. <laughs> no. Ach jo. No, no, no. Asi uděláme pohyb o dva. Ale co dál? My bychom potřebovali tři. Ach jo. Nějak se na to musíme líp připravit asi. No, já přemýšlím, že... Ale on už je pod zemi, pokud zpátky. Ach jo. Já bych potřeboval získat tuhle tu kartičku. Jestli to někdo vidíte, tak mi to napište do komentářů, jak bych to měl teďka udělat. Jaký akce bych měl dávat, protože já to v tom teď asi nevidím. Samozřejmě, kdyby tady na marketu byly, byly ty rysové, tak je to úplně všechno bez problému. Ale takhle, tady jsou tři kůže, bychom jsem potřebovali pět. Když dáme lov, tak potřebujeme stejně hromadu. Ah, no, to asi nevíde stejně. Nic, dáme. No? Víte co? Jako základní akci, já si vezmu minci. Víte co? <laughs> jako základní akci, využiju tohle z toho. Takže dáme pryč tohle to zvířátko, vezmeme si dvě mince. Vezmeme si dvě mince. Dobroš. Jako hlavní akci navštívíme tady osadu a můžeme se posunout tady na liště. My nemáme toho zajíce, ale mince a co bychom mohli dát? Nebo víte co? <laughs> Já jsem říkal, že je to trošku složitější na to přemýšlení. Ještě než budeme dělat hlavní akci, tak zaplatíme Bílého koníka a Medvěda. A můžeme si vzít z marketu e, něco s nižší hodnotou, než byl Medvěd. To znamená v podstatě cokoliv, takže si vezmeme toho zajíce. Na market tady dáme další. Ale Jelen. Jo, ten jméno toho my nepotřebujeme. <laughs> e, takže hlavní akce, navštívíme tady osadu. To znamená, posuneme se dolů za zajíce a získáme odměnu. Jakou my získáme odměnu. No. Získáme ty příběhy, bude nám to k něčemu. Dostaneme 5, 7, 9, asi jo. Vezmeme si tyhle ty dva příběhy. Tady. A jako další akci, placenou už, asi nic dělat úplně nebudem, nebo budem. Jo, budem. Odhodíme medvěda zase. To znamená, je to vlastně kožišina, která si neschoduje s tou oblastí, ale já chci udělat základní akci lov. A navíc já bych chtěl... Já bych chtěl toho tygra, který je vlastně na třetím místě. Takže zaplatím dva koně, abych přeskočil dvě, dvě kožišiny, které jsou nad tím tygrem a ulovím ho. Tak jo, to je všechno. Ivan, co tady máme? Poskočí o jeden, Uloví zvíře, a jaj, to nevypadá dobře, obsadí, neobsadí, že jo, obsadí, sakryš, <laughs> obsadí krajinu, potřebuje k tomu dvě lišky, jednu má, má i medvěda, to znamená, tento získá, ach jo, ach jo, to není prostě dobrý tohle. protože navíc je to další tady ta zelená, za kterou získá on tři vítězné body na konci. No nic, získá dva body. Může si vytáhnout z pytlíku kožešinu. Já mu prostě, ten tam si nevybírá dvě, ale prostě mu nějakou vytáhnu, takže tady kunu. Získá minci. Takže takhle, takhle. Tak a jako další akci se pokusí získat další krajinu co nejvíc na, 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 Sibiři. To znamená, jednu tady z těch dvou, jeleny on nemá a jako žolíka má akorát jednu minci. To znamená, ani jednu tady z těch dvou si koupit nemůže. Tuhle tu si koupit taky nemůže. Moment, tam ani nestojí, tam by ani nemohl. Ale tahle, tuhle tu teoreticky tam potřebuje on zaplatit Dvě, dvě kuny plus další dvě zaty zvířátka, takže to jsou celkem čtyři kuny a on má jenom jednu tady, já doufám, že to vidíte, jednu a jeden peníz, to znamená v tuhle tu chvíli Ivan nemůže vůbec nic, naštěstí alespoň a no to je všechno, dobrý, tak jo, takže Ivan v tomhle tom kole končí, máme tady zimu. Takže zase získáme koníky nějaký event, získává 3 plus 2 klasický, takže místo toho mu dám rovnou jeden vítězný bod. My získáváme 1, 2, tři, čtyři plus dva, takže šest. Takže to rovnou tady vezmu, dva purpurový. Uh, jasně, potom tady získáme nějaké příběhy. My jsme dál, takže získáme pardon, ještě jsem zapomněl tady na ty kartičky, takže tady získáme určitě dva příběhy. Získáme tady možnost vytáhnout si něco z pytlíků, takže nějaký dvě kožešiny tady, co tu máme, šestka, čtyřka, co by se nám mohlo hodit. Teoreticky šestka, protože tady se nám to šoupne a my budeme chtít tyhle z ty stromky. A jasně, teď dostaneme ty příběhy, takže my dostaneme další dva za to, že jsme dál na Sibiři, Ivan dostane jeden, což je super, protože on nemá ani na jeden tady z, těch, tady, z těch, tady z těch písní, nebo co to je, a tím pádem nedostane vítězné body. A my, my nemáme lišku, bychom se posunuli tady na lišti, kdybychom využili tohle. Ale můžeme. Co my bychom mohli? OK. Zaplatíme 9. Vezmeme si tohle. Získáme jeden vítězný bod a můžeme využít jednu akci a využijeme tuhle tu jurtu, kde dostaneme zpátky 6 šest, šest příběhů. Takže tohle dáme na stranu, tohle taky. Jdeme zpátky domů a celý to tady posuneme. No já nevím, zatím to nevypadá úplně tak tragicky. Na druhou stranu, schválně mi napište, kolik bodů, jestli jste to hráli, kolik jste nahráli. Já mám rekord nějakých 54 a přišlo mi to, že to je hodně. Ale teď, když vidím, že ten Ivan docela, docela utíká, tak vlastně, vlastně, nevím, jestli to, jestli to bylo hodně nebo nebylo. A... No uvidíme. Doplníme tady zvířátka. Takže máme tady dvě, takže dvojka, sedmička. Jinak pokud jsem udělal nějakou chybu, tak se hrozně omluvám, ale jak jsem říkal, tohleto je hrozně přemýšlivý. A ještě do toho takhle spovídat, abyste z toho něco měli, tak to není úplně, úplně nic jednoduchého. Takže pokud jste tam uviděli nějakou chybu, že jsem něco někde poplet, klidně mi to dejte vědět, já budu moc rád. Ale snad je to všechno v pořádku. Tak, posuneme jurty. Pak je máme tady. To byla nahoře. To co se dává pryč. Dáme tady dvě písně další. Vyměníme zvířátka na, na, marketu. No a začne nám tady poslední rok, to znamená poslední čtyři kola, v podstatě tři by se dalo říct, protože, jak jsem říkal, v zimě už toho moc, moc neuděláme. Tři, čtyři, pět, šest, čtyři, pět, šest, A musím teda říct, že hrát proti Ivanovi je docela výzva. Je to není úplně jednoduchý. Takže pokud máte nějak, rádi nějaké složitější solovky, tak Stroganov se myslím, že je fakt super. Uh, ještě úkoly a jdem teda na tu poslední část, co tady máme. Ty nám dá jeden bod navíc vždycky, což není špatný. Tady zase máme za určitý typ krajiny taky tři body a medvědi za každý splněný úkol jeden. Jeden bod. Medvědy my už teďka nemáme. To nevadí. Tak, jdem na to. Rovnou to vezmu tady od začátku, zkusíme jich nazbírat co možná nejvíc. A ne, já už to vidím. Ach jo. Já už to vidím, že my zase nemáme. My nemáme ty kuny. Ježíš Maria. Ani na tom marketu zase nejsou. Já jsem chtěl získat tohle políčko, ale na druhou stranu máme tady tři kuny, které já potřebuji pro splnění tady toho, tady toho úkolu. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět jich tam je. Že bych dvě vyměnil. OK. Dvojitý lov. Splníme úkol. Nebo, nebo to je blbost. Jo, splníme úkol splníme úkol a dáme šestku sedmičku nebo dvě sedmičky. Dáme dvě sedmičky. K tomu dáme dvě mince, aby jsme z toho udělali kuny. Tady máme tři další kuny, takže celkem je to pět kun, takže tenhle úkol jsme splnili. Jednu kunu dáme pryč. Tohle to. Ty mince nám nezůstávají, samozřejmě. Ale ten zbytek. A teď se, jenom, teď se jenom omlouvám, musím se rychle podívat, jestli nám zůstávají při plnění toho úkolu uh, při plnění úkolu ty proměněné kožešiny. Jo, zůstanou, ale není ta změna trvalá. Jasně, super. Takže to jsme splnili Získáme jeden vítězný bodík. A budeme získávat i něco zajímavého potom, nebo vítěz, vítězné body za tyhle stromečky. A jako hlavní akci teda rovnou vezmu tu, tu ten dílek té krajiny, protože splnění císařského příkazu není uh, považováno za hlavní akci, je to jenom doplňková, takže základní akce byl dvojitý lov. Teď hlavní akci dáme tohleto a získáme dva vítězné body. Uh, vezmeme semenci a můžeme získat ještě něco z marketu, a já bych vzal Jelena, protože tady v té části to vypadá, že bychom taky mohli potřebovat docela dost těch, uh, těch Jelenů právě na to, aby jsme získali ty krajiny potom. Takže takhle. Dobroš, Ivan, co ty? Jasně, jdeš před nás o dva, raz, dva. Nic nestřílí, samozřejmě, protože tam nic není, ale za to získávám mince. To znamená, získá dvě mince, protože měl zastřelit dvě zvířata, takže vlastně dva žolíky navíc si koupí uh, tu, nebo obsadí tuhle tu krajinu. Potřebuje, má kunu jednu, ale dá k tomu ještě jednu menci. Takže takhle, no to nevypadá moc dobře. <laughs> získá dva bodíky, raz, dva. Získá minci, výborně. A získá koníka. Má teda v tuhle chvíli má čtyři. Tak, destičku mu necháme. A uh, jasně tohle to splnil a ještě navíc postaví si tábor, jestli má. Má, ale je v oblasti, kde ho postavit nemůže, protože už tady tábor má, takže jediný, co udělá, tak si vezme tábor od banky a dá si ho k sobě. Tak. To bylo jaro, teď je léto, takže postavíme se. A Ivan je zase na řadě, protože je před náma. Takže jde o jednu dál. Ne, Ivan, ne. Proč, pane bože? Och jo. Lovit nebude získá minci. Tohle to vypadá fakt špatně. Pokusí se získat krajinu, což myslím, že nebude vůbec problém pro Ivana, protože pro Ivana není problém vůbec nic. Králíka, minci. Adam a jdem zase na to, co tady on získá. Tři body, Raz, dva, tři, překáží konici. Vytáhne si z pětlíku kožešinu, tak já mu něco vytáhnu. Jas. Yes. <laughs> Medvěda. Takže získá tady dvě písničky. Ach jo, získá minci. A má teda další, další krajinu. Kromě toho se ještě posune na stupnici, na stupnici lovu. Musí za to zaplatit králičí kožišinu, kterou nemá, ale má tu medvědí, kterou se mu nádherně vytáhnu, takže ho tady posunu. A má ještě k tomu jeden vítězný bodík. Díky, Ivane. Nech nás hrát už taky. Tak jo, my se potřebujeme nutně dostat až sem. To znamená, je to za čtyři. Jo, takže za čtyři potřebuji fialového koníka za zaplatit. Raz, dva, tři, čtyři. Dvojtej lov, lov, určitě, určitě dvojtej lov, jo. Máme nějaký, máme nějaký tyhle modrý? Nebo nemáme? Nemáme. Škoda, tohle nám je trošku k ničemu, ale bylo by to super. Uh, základní akce, co uděláme? My ten dvojtej lov jako základní akce asi ani nepotřebujeme, protože těch jelenů máme fakt hodně. Ale já nevím, uděláme to. Uděláme, uděláme základní lov. Vezmeme si tohle z toho. Jako hlavní akci obsadíme tu krajinu. To znamená, potřebujeme dva jeleny za to, že chceme obsadit a jednoho navíc, protože je tady medvěd. Takže takhle získáme dva příběhy. Raz, dva. Získáme tohleto políčko. Takže to jsou další tři body. Raz, dva, tři. Jedna mince. A koníci. Bílej a purpurovej. Takže takhle. Tak jo, to si dáme sem k sobě. A ještě teoreticky bychom mohli, máme tady jelená ještě jednoho, takže bychom teoreticky mohli udělat znova nějakou hlavní akci, ale vyplatí se nám to vůbec? Tak tím asi ne, asi ne. Nechme to tak. Tady nejsou, ach jo. Ach, jo, ach jo. No jo, nechme to tak. Tak, podzim. Naše vlastně poslední akce. Zkusíme se dostat asi semhle, protože tam je to pro nás přece jenom trošku lepší, protože tady my máme jenom jednoho jelena, zatímco ty rysy máme dva, takže tady to snad půjde koupit lépe. Raz, dva, tři, čtyři, takže zase fialového koně dáme pryč. Raz, dva, tři, čtyři. Dvojtej lov? Hm. Jo, dvojtej lov. Takže ulovíme tyhle ty dva. Jako hlavní akci obsadíme krajinu. Potřebujeme k tomu dva rysy plus jednoho zase za medvěda. To znamená, dáme medvěda a minci a z toho medvěda uděláme jakoukoliv kůži. Takže děláme z toho tu, tu rysí kůži. <laughs> takže tohle je naše. Získáme dva příběhy. Získáme tuhle destičku, takže tři bodíky, raz, dva, tři. Můžeme si říct něco z marketu a fialový kůň. A z marketu, my si vezmeme, jako nám už je to jedno, teďka ve finále. Já jsem si třeba tady čtyřku. Tak, tohle co to je naše. A ještě přemýšlíme, jestli. My nemáme to, my nemůžeme udělat doplňkovou. Můžeme? OK. OK, jasně. Jako doplňkovou akci, nebo doplňkovou, jako druhou hlavní akci za ty kří kůži, což je jakoby žolík pro nás, kterou musím zaplatit uh, tady místo toho rysa, uh, nebo moment, moment, Ježíš Maria, co to blbnu, co to blbnu, rys je tady, jsem si ani nevšiml. Tak jo, uh, <laughs> vezmeme koníka, vezmeme medvěda a vezmeme si nižší hodnotu, než byl medvěd, což je ten rys. Tak to je super. To jsem si, to jsem si upřímně ani nevšiml, že, že jsem ho tam vylosoval. Takže uh, rysa použijeme na druhou hlavní akci a využijeme to na tohleto. Jo. Takže posuneme se tady na, na stupnici, zahodíme lišku a. Získáme tady dva příběhy. Získáme dva příběhy. Jsme na dvanáctce. Takže. Jo, to, tomu ten Ivan se tam snad nedostane. Ale... Vezmu si tady za čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Vezmu si hlavu tygra, protože myslím, že tuhle tu dvanáctku taky získáme úplně bez problémů. A navíc ji vyfoukneme Ivanovi. Takže 6 bodů pak získáme ještě my. Super. Snad teda. Ivan, poslední kolo. O 3 se pohne. Raz, dva, tři. Takže super. Jsme dál na Sibiri než on. Uloví dvě zvířata s nejnižší hodnotou, které tam jsou. On má těch mincí teda ale šíleně moc. Uh, jasně. Uh, tohleto, tohleto políčko si nemůže převlastnit, protože na tom ještě je ten rys. Nicméně navštíví navštíví vesnici. Tak, získá tábor k sobě a získá další banner. A poslední věc je, že postaví tady tábor za lišku. Lišku on nemá, ale zaplatí peníze, mu to je úplně jedno. <laughs> tak jo. Tak to by byl konec. Jdeme teda na zimu. To znamená, ještě získáme koníky. My tady máme čtyři plus dva klasicky, takže to je šest. Takže vezmu dva fialové. Tak, dva fialové. Doufám, že se v tom bordelu tady vyznáte trošku. <laughs> tak, uh, Ivan dostane dva, plus má čtyři banéry, takže šest koní celkem. A jelikož má tady čtyři u sebe, tak já ty čtyři rovnou zahodím a on získá dva vítězné body. Raz, dva. Tak, příběhy. Ne, pardon, ještě tyhle ty kartičky. Takže my si ještě můžeme vylosovat tady z pytlíku něco. To je spíš jenom teoreticky na nějaké body nakonec, takže... si vezmu třeba šestku. Získáme dva příběhy. Raz, dva. Tohle to nic. A hlavně teďka získáme další dva příběhy. A jak my to teďka uděláme vlastně? No nic, získáme dva příběhy, protože jsme dál na Sibiři. Ivan, získá jeden. A my si koupíme tenhle ten. Takže šest bodíků což je super. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest bodíků. Proč já jsem si myslel, že Ivan... Jo, jasně, jasně. Udělal jsem to možná trošku špatně předtím. <laughs> to nevadí. No nic, Ivan tady koupí za čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. A dostane ty gří srst tady. No a to je vlastně všechno. Můžeme jít na finální zhodnocení bodování a tak dále. Já si k tomu tady s dovolením vezmu pravidla, abych na něco úplně nezapomněl. A jdem to teda všechno obodovat a držte mi palce. Jsme docela vyrovnaní s tím Ivanem, což mě fakt těší. To znamená, karty carských příkazů. To znamená, to je tohleto. My máme tři body za každou, za každou tuhletu, za každý tenhle ten strom. A my, my, je máme, kolik jich máme? Čtyři celkem. Raz, dva, tři, čtyři. To znamená, 12 vítězných bodů. To je super. Raz, dva, když teď jsem Ivana šoupnul, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ivan má tady cerský příkazy. Tyhle z ty body jsme mu samozřejmě započetli. Tady má 3 vítězné body, raz, 2, 3. A tady má 3 body za každou destičku trávy nebo ty louky. Má tady dvě. takže to je šest vítězných bodů. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No, je to fakt, je to vyrovnaný tak jo, co máme dál sady desek krajin, to znamená jak jsem říkal sady se nesmí opakovat to znamená Ivan ten má vlastně takhle dvě sady s tím, že je bodovaná jenom ta kde má tři, to znamená za to dá tři body, raz, dva, tři a my podle mě nemáme žádnou ale žádnou sadu jasně, žádnou sadu, no nic, to nevadí nevadí, nevadí tak, co tu máme dál Tigří kožešiny. Ivan má jednu tigří kožešinu, takže dva vítězné body. Raz, dva. A my máme tady v tom bordelu, pane bože. Raz, dva, tři. Já je budu asi zahazovat úplně. Máme tři, jo. Tady to čtvrtá je Ivanova. <laughs> takže to je šest vítězných bodů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Se střídáme v tom vedení neuvěřitelně. Uh, stupnice trofejí. Ivan se dostal nemoc daleko. Dostal se, doufám, že to tady uvidíte, takhle. Dostal se akorát... Na zajíce, takže má jeden vítězný bod. Takže Ivan je jeden vítězný bod, a my tři vítězný body. Raz, dva, tři. Tak, postavené tábory, tam je to trošku horší. My máme jeden, to je, to je jeden vítězný bod, a Ivan má raz, dva, tři postavený, to znamená šest vítězných bodů. Plus má, ale ještě dva u sebe, Pro, za to jsou taky potom vítězné body, za, za ten každý jeden nepostavený, je tak je jeden vítězný bod. Takže celkem osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ajajajajaj. Aj, aj, aj. uh, mince, sakryš. My nemáme žádnou. Ivan má tři tady, to znamená za každý dvě mince je jeden vítězný bod. Koně a kožešiny. Za každý dvě kožešiny je jeden vítězný bod. Ivan tady má raz, dva, tři, čtyři kožešiny, takže dva body, jo, dva body. Ale my máme ty koně k tomu a tam by se dalo říct, že vlastně za pět koní si, pět koní si můžete proměnit za jednu kožešinu. To znamená v podstatě za deset koní máte jeden vítězný bod, takže já to tady zkusím spočítat. 3, šest, 9. to je deset, tak to, to si dáme rovnou jeden vítězný bod. A tady těch šest, co máme, tak si proměníme za jednu libovolnou kožišinu. A teď to máme jeden bod za pár, druhý bod za pár a třetí bod za pár. Takže ještě tři body. Raz, dva, tři. A počítadlo příběhů. No, tam dostane ještě Ivan. Za každý čtyři získáte ještě jeden vítězný bod. Takže Ivan má 55 a my máme 52 bodů. Ne. Ach jo. No. Tak tohle to byl solo gameplay hry Stroganov. Vidíte, že to bylo opravdu těsné, by bylo to napínavé. Já věřím tomu, že kdybych se na to trošku víc soustředil, tak tam ta výhra mohla být. A schválně mi napište, kolik vy máte vítězných bodů, pokud jste to už samozřejmě hráli. Jinak musím říct, že Stroganov je taková hrozně fresh eurovka, která není to taková ta hudná, těžkopádná, dobře se to hraje. Je to teda samozřejmě trošku víc přemýšlící, to znamená, pokud hrajete s někým, kdo se dává trošku na čas ve svých těch tazích, tak ve Stroganovu to bude možná ještě dvojnásob. Ale hrozně hezky to vypadá. Hrozně jednoduchý pravidla to má, ale na tu zahrání je to složitější. Je tady několik taktik, které můžete dělat. A hlavně pro mě to téma té ruské historie a hlavně té přírody, tak to jsou pro mě dvě témata, která v deskovkách jsou pro mě úplně ty nejzajímavější, takže Stroganov. Musím říct, že pro mě velký překvapení roku 2021. Vůbec jsem to nečekal, že ta hra bude takhle parádní. Já už mám odehráno, já nevím, 6, 7, 8 možná her ve solu i ve dvou hráčích a pořád je co objevovat, protože vždycky jsou ty destičky tady trošičku jinak naskládané, stejně tak ty carské úkoly. I vlastně ty, ty vesnice, i ty jurty, všechno je vždycky trošičku jinak a vždycky to má, máte z toho trošku jiný ten pocit. Takže jo, já jsem moc rád, pokud jste se dokoukali až sem, tak jste neuvěřitelný. <laughs> Zasloužíte si potlesk. A jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr. Budu moc rád, když video třeba nazdílíte a když se podíváte na nějaká moje další videa. A mějte se hezky. Ahoj!